Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude dlouho slibovaná a očekávaná giveaway. A já vám chci strašně poděkovat za vaši podporu. Vždycky mě dělá úplně strašnou radost, když mi napíšete krásný komentář nebo e-mail nebo na Facebook. Mám z toho fakt ohromnou radost. Stejně mě mrzí teďka, že nemám takového času prostě na to odepisování. Tak vždycky třeba jednou týdně si k tomu sednu a odepíšu. Takže pokud já určitě neodepíšu do druhého dne, vždycky třeba o víkendu všem odepisuju. Takhle hromadně. Nebo ne hromadně, jako individuálně, ale prostě odepíšu na všechny zprávy, co mi za ten týden přijdou. Na Asku už toho moc jako času nemám, takže třeba natočím nějaký odpovídací video, abych prostě se těch otázek tam zbavila, abych je všechny nesmazala, nebo aby tam nestály prostě půl roku. No a fakt mi děláte strašnou radost, bez vás bych se nedostala tam, kde jsem prostě teďka. Mám už skoro 12 000 odběratelů, což je úplně pro mě neskutečný, jako nevěřila bych nikdy, že budu mít tolik odběratelů. Já jsem vždycky jako, že bych chtěla aspoň ten 1000 vždycky a já jsem se nevěřila, že bych někdy mohla mít fakt i ten 1000 a teď jich mám prostě 12 skoro a je to neuvěřitelný, fakt vám strašně moc děkuju, já vám teďka moc často neříkám, že jsem vám vděčná, ale fakt vážně jsem, ze srdce jsem. Že to vážně skvělý a moc vám děkuju a tímto bych vám teda chtěla poděkovat aspoň takovou menší soutěží. No, vybrala jsem vám teda nějaký ceny, doufám, že se vám budou líbit. Jsou to takové maličkosti, ale doufám, že někoho z vás potěší. A pravidla budou teda takový, nechci jako sdílej mě tam, sleduj tam, sleduj tam. Jediné, co chci, tak aby to nebylo jen takový, že tam přijde náhodný člověk, je hele giveaway, tak já se zapíšu. Ani tě neznám, ale zapíšu se, chci tu cenu. No, takže abyste se trošku posnažili, aspoň nebo abych viděla, že třeba jako mě aspoň třeba trochu sledujete, nebo já myslím, že kdo mě třeba rád sleduje, tak tohle jako podstoupí. takže moje jediné pravidlo je poslat mi do e-mailu Lucie .l.z@gmail.com tak tam mi pošlete obrázek nebo vyfocený obrázek třeba napisu Style of Lonely nebo Lonely. Nějak prostě si s tím třeba i vyhrajte, jako ne, že tam napíšete třeba fixkou, jenom jako aspoň trošku si na tom dejte záležit, ať vidím aspoň trochu snahu. A já právě nechci třeba znevýhodnovat ty, co neumí malovat, tak já to pak všechny, co se mi zapojí do toho na tom e-mailu, tak ty si prostě někam napíšu a pak to vylosuju, tak abych prostě nevybrala třeba nejhezčí kresbu a pak neznevýhodnila ty, co třeba neumí kreslit, jo, takže to nechci. Takže prostě pošlete mi takhle obrázek, napsaný Style of Lonely nějak třeba, vystylovaný, ukažte mi svoji kreativitu a já pak teda nějaký vyberu, uvidím, jak dlouho bude soutěž trvat, když tě uvidím nějaký, no ať máte na to třeba čas, tak dáme 14 dní, ať se vás zapojí co nejvíc, ať máte třeba šanci a tak. Já to ještě napíšu, ty podmínky teda do infoboxu a do předmětu teda e-mailu dejte soutěž. Ať vím, o co se jedná. Jo? Tak jo, a jdeme teda už na ceny. A jako první tady mám tenhle ten sprchový gel od Balea. Když on tak nádherně voní, já bych to nejraději nechala, on pak strašně krásně voní a možná se pro něj taky zajdu. Je to zvoní... To kdybych věděla. A tady je nějaký vanilka a pomeranč, proto mi to voní. Takže je v tom vanilka. Takže fakt krásný sprcháč. Ten by vám mohl vonit. Dál tu mám můj oblíbený dvoufázový odličovač, taky od Bali. Ten hrozně ráda vždycky používám, když už chci fakt si odličit oči a mám třeba i voděodolnou řasenku, nebo to, takhle v letě hodně používám třeba na voděodolnou řasenku, tak na to je tenhle ten super. Tak ho vyzkoušejte, uvidíte, že fakt odličí všecko. Ten je fajn.
dál. Taky moje oblíbená věcička, vidíte to v každém mém líčícím videu asi. A je to tady tenhle ten bronzer od Maybelline. Ještě jsem měla jeden navíc a chtěla jsem, abyste ho taky někdo z vás vyzkoušel, jak je prostě super. Je to ten tmavší a tenhle já používám hodně v letě, ale i na zimu jako se dá, když prostě do toho fakt ten štítec úplně nevymácháte, aby to bylo tmavý. Když fakt jenom lehce namočíte, tak ta barva sedí i bledulkám. Jen prostě to chce lehkou ruku. A tohle v odstínu teda Dream 02S Cheetah. Takže ten je můj hodně oblíbený a chtěl byste to taky vyzkoušeli. Dál tu mám od Crystals. Mi posílali nějaký takový ty pilníčky nový a chci taky, abyste nějaký vyzkoušeli. Takže tady je takovýhle krásný zelený. Má to brusnou plochu tady takhle úplně jenom z boku, že fakt jenom to sedí takhle na ten okraj nechtu. Takže ten je takhle krásný zelený, má to taky hezký pouzdírko. Pak taky od nich, a to je tady s těma kamínkama, ten je moc pěkný, má takový, jak se to jmenuje, semišový pouzdírko. Ten vypadá teda takhle, fakt nádherný. Já mám takový v zeleném. Takže ten je takovejhle. Dál tu mám takovejhle lak třpitkatej od Miss Sporty. Má takový v sobě lehonky, růžovo-bílý třpitečky. Ten jsem si teda rovnou koupila taky, protože se mi hrozně líbil. Takže ten je takovejhle. No a poslední věc, co tu mám, jelikož já jeden takový mám a je dobrý a byl teda v Ladyboxu, tak tady tenhle ten Ladybox štěteček na rty. Že na co budu mít dva, když prostě může ho někdo využít líp než já, že jo. No, mě by se tady válel a je to škoda, protože je dobrý. Takže takovýhle štěteček, je to takový ten vysouvací. No a tohle jsou všechny ceny, já doufám, že se vám aspoň trošku líbí. Protože to jsou takové oblíbené věci, které já prostě ráda používám. Tak co, abyste z nich taky měli třeba takovou radost. Tak jo, podmínky znáte, ceny taky znáte, takže já se s vámi těším zase u dalšího videa, budu ráda, když se vás co nejvíc zapojí. A mějte se krásně a ahoj!